Dobrý den, jsme moc rádi, že vás můžeme uvítat o obrazovek a monitoru při sledování pořadu Zprávěčky z veselé školičky. Dobrý den, na to, až přebereme štafetu od minulých páďáků, jsme se moc těšili a proto doufáme, že se vám zprávičky v našem podání budou líbit. Určitě si všimnete, že i naše nové vysílací studio vypadá trochu jinak a nově a my věříme, že se takto bude líbit i vám a že vše budeme stále zlepšovat. I v letošním školním roce nás čeká mnoha akcí a zážitků, o které se s vámi budeme pravidelně dělit. Každý díl z našeho pořadu budete moci shlédnout na našem kanále YouTube, kde jsou i díly z minulých školních roků. My už nyní ale začneme tím letošním školním rokem a nemůžeme začít jinak než slavnostním prvním školním dnem. První školní den se vždy nese ve slavnostním duchu. Prvňáci jdou s taškou poprvé do školy. My starší školáci jim zaspíváme naší hymnu. Potom je společně odvedeme do jejich nové třídy, kde je uvítá paní ředitelka svým vlídným slovem a básničkou je uvítá i pan starosta. Znova, po roce znova, já i ty kamarád. Chceme se bavit, možná i slavit, ale hlavně smát. Chceme se dívat, nezvyky zpívat, dnes si budem hrát. Rostrovská škola, pěkná. Fire it up, that party lighting, make the room fill up with lightning. On the dance floor, no more hiding. Everybody get excited. Yeah, we want more. This party's poppin'. Show us your best move. Everyone's watching. It's so electric. Keeps us united. Yeah, you better get excited. Don't let go of this feeling. This is real. We're not dreaming. Keeps us all united. Everybody better get excited. Here we go again, nobody's slowing down. Watching the room fill from all around. Lost in the moment, lost in the fun sound. Reach for the ceiling, then touch the ground. Let's turn it up, that party power. Setting off a glitter shower. Make it rain, rainbow confetti. DJ drop it and keep it heavy. Yeah, we want more. This party's poppin'. Show us your best move. Everyone's watching. It's so electric. Keeps us united. Yeah, you better get excited. Don't let go of this feeling. This is real. We're not dreaming. Keeps us all united. Everybody better get excited. Spinning in another world, orbiting my boys and girls. Yeah, we want more. This party's poppin'. Show us your best move. Everyone's watching. It's so electric. Keeps us united. Yeah, you better get excited. Don't let go of this feeling. This
Každoročně k nám do školy zavítá i několik pohádkářů, kteří nám přijedou zpříjemnit výuku svou pohádkou. Letos už jsme jednou takové divadlo viděli. To když k nám přijela paní pohádkářka s tygříkem Péťou a vyprávěla nám jeho příběh. Divadlo jednoho herce je vždy velmi zajímavé, protože sledujeme to, co jeden herec umí zvládnout a předvést. Paní pohádkářka nám zahrála pohádku o tygříkovi, který se bál úplně všeho. Nakonec však strach překonal a stal se z něho pravý tygr. U toho prádla mě napadlo, jak já tomu svému tygrovi Petrovi pomůžu, aby se konečně přestal. Prau. Iha. Mňau. Ja! Můj je cíl a jsem tu první, jsem tu díl. Víš to, já to vím, dlouhýho, dobrá myslím. A my jsme tygři, kruhovaní, my jsme tygři, sportovci. Známe všechny možné chvíle, nejsme žádní pánovci. Kromě pohádek a zábavy máme v rámci výuky i programy, kdy se dozvíme mnoho zajímavých věcí od odborníků a osobností ve svém oboru. Proto za námi přijel i malíř, grafik, ilustrátor a spisovatel Jiří Fixl. Při jeho dílně jsme si mohli jeho práci vyzkoušet vlastníma rukama. Pan Jiří Fixl si pro žáky připravil mnoho výtvarných úkolů, aby si všichni vyzkoušeli, jak se tvoří ilustrace a grafika knížek. Nebylo to nic jednoduchého, ale zároveň to byla velká zábava.
začátku každého školního roku neodmyslitelně patří slavnostní pasování prvňáků na pravé školáky. Je to neuvěřitelné, ale i letos k nám přišel pán Jan Amos Komenský a na svůj věk vypadal docela svěže. Po vystoupení všech tříd, které nám ukázaly, co se budou ve školním roce učit, přišel na řadu vlastní akt pasování a z prvňáků už jsou praví školáci. První třída zahrála rodičům a panu Komenskému, jaká písmenka už umí. Na každé písmenko zahráli pohádku a zaspívali písničku i s tanečkem. Druháci představili vodníka Lojzíka, který je bude doprovázet celým školním rokem. Bude vymýšlet úlohy a úkoly a všechny chyby a nezbedy bude vždy napravovat. Třeťáci a čtvrťáci zahráli povídku z knížky Radovanovy Radovánky. Byla to velká sranda, když se hadici narodili malé hadice a Radovan řešil s úsměvem a radostí patálie. My víme, dneska spíme, odpověděl mu Skorkon. Hadice, ty máš taky volno, když prší, proč bys tropila? Zvedla Radovan hadici, která ležela přes pěšinku. Já vím, dneska spím, protáhla se snazně hadice. Radovan mi chtěl zase uložit spánku, ale tu najednou kouká jako uvykrčený. Co se to pod ním v tom vyleženém žlátku pohybuje? Páťáci ukázali svou znalost historie a zahájili příběh o Libuši a jak to bylo u soudu s Chrudošem a Šťáhlavem a jak se Přemysl Oráč stal mužem Libuše. Koná se soud mezi Chrudošem a Šťáhlavem. Jejich spor nechť je rozsouzen podle práva. Předstupte před vladařský stolec. Co je sporem? Spor se vede o pole. Oba muži tvrdí, že vlastnictví je na jejich straně. Samozřejmě, že právo je na mé straně. To tví předkové byli zloději. Všichni si pamatují na tu strakatou krávu, co štípl tvůj strýc. Žádná spravedlnost
Budoucnost už nás nečeká, když nám vládne ženská. Dlouhé vlasy, krátký rozum, měla by se radši držet vařečky. Běda mužům, kterým žena vládne. Jan Amos Komenský pak slavnostně pasoval všechny prvňáky na pravé školáky. Ti mu na oplátku slíbili, že se budou pilně učit a škola bude pro ně hrou. Kromě akcí a našich veselých zážitků bychom vám v každém díle rádi představili i jednoho z našich pedagogů Veselé školičky. A v prvním díle nezačneme nikým jiným, než novou tváří v naší školičce. Od září u nás totiž učí paní učitelka Petra Podmajerská. Naši reportéři tedy neváhali a paní učitelku vyspovídali. Ve Vraclavské školičce se mi zatím moc líbí, je tady příjemné prostředí, milí kolegové a hlavně veselí žáci. Než jsem nastoupila k vám do Vraclavské školy, pracovala jsem ve Vysokém Mýtě na speciální základní škole, kde se učí děti se speciální třídu, ale protože jsem už na speciální škole učila žáky různých dovedností a znalostí, takže mě vůbec nečiní problémy učit dohromady vlastně dětem ukazovat a učit je nové věci a přitom se dozvídat vlastně i od dětí spoustu jiných a zajímavých názorů. A co mě určitě nebaví, je papírování, které učitel musí dělat a které je hodně zdlouhavé a zabere strašně moc času. Přeji, aby se jim ve škole co nejvíce líbilo, aby se naučili všechna písmenka a krásně počítat. Druhákům přeji, aby nazbírali co nejvíce rybiček. Třeťákům a čtvrťákům přeji, aby měli hodnou paní učitelku. A páťákům, aby zvládli všechno to učení a aby se jim tady ten poslední rok vydařil. No a učitelům přeju hodné žáky a rodičům velkou trpělivost nejen s dětmi, ale i s našimi pedagogy. To je z prvního dílu vše. Doufáme, že se vám naše zprávičky líbily a pustíte si je i příště. My už se teď těšíme na to, co vám v dalším díle přineseme. Těšíme se u obrazovek a monitorů. Na viděnou! Na viděnou!